Chtěl bych vás tady všechny přivítat jménem společnosti Yoga v denním životě, která pořádá nebo spolupořádá tento program, který jsme nazvali Vysazení lípy Ilony Manolevské. A jmenovitě bych chtěl přivítat rodinu Ilony Manolevské, chtěl bych přivítat jejího syna, magistra Michala Manolevského, sestru Ivu Novákovou, tamhle zdravíme. Chtěl bych přivítat Sádví Párvatý a ostatní přátelé Ilonky z Jogy v denním životě. Je mi velkou ctí, že mohu uvést pana profesora Štěpána Raka. Krásné odpoledne, dámy a pánové, při této vzpomínkové akci jsem opravdu rád, že jsem byl osloven, že jsem byl pozván, protože Ilonku jsem měl velice rád osobně a byla to pro mě veliká ztráta. Tebe, Praho, je tak těžké opouštět. Pro tvou krásu, Praho. Ale teď bychom zasadili tady ten strom. Jinak stromeček je lípa, přibližně 5-6 let stará. A já bych tedy teď požádal Milenku Lisou. Dobré odpoledne, vážení a milí přátelé. Mám velkou radost, že jsme se tady takhle setkali při oslavě Ilonky, protože my to bereme jako akci, kdy vzpomínáme na Ilonku, ale také oslavujeme její život. A hodně potěší, protože o naší akci ví náš drahý mistr Paramhans Swamiji Maheshwaranandaji a posílá vlastně nám všem požehnání a mnoho lásky. Vlastně řekla bych, že všechno, co dělala, tak do toho šla s plnou vervou a s velkou silou a radostí. Byla nám všem velmi blízká, byla to taková tak srdečná, přátelská a otevřená a prostě připravená lidem pomáhat. Jogová kozlátka zdraví maminku v daleké Indii a jen je mrzí, že jim tam tak málo napsala. To bych ráda za všechny popřála tady té lípě, aby zakořenila hluboké kořeny, aby dobře rostla. Že lidé si myslí, že láska je největší silou na světě. A samozřejmě řekl, možná, že ještě větší silou je slovo, protože slovo může lásku zničit, může ji povzbudit, ale slovo také může lásku zničit.
Ilonku jsem znala 25 let, možná trošku déle, jako nejkrásnějšího člověka, obětavého, nesobeckého, krásného, nadaného, nejen nadaného, co se týče té práce, redaktorské práce, ale nadaného láskou k lidem a láskou k celé přírodě. Poznala jsem ji taky jako nádhernou matku, jako milující matku. A já jsem přesvědčená o tom, že je tu s námi. A já si myslím, že až se znovu narodí, tak už ta lípa pokvete. Spatřil jsem kometu, oblohou letěla, chtěl jsem ji zaspívat, ona mi zmizela. Zmizela jako laň u lesa v remísku, v očích mi zbylo jen pár žlutých penízků. Penízky ukryl jsem do hlíny pod dubem, až příště přiletí, my už tu nebudem, ach pýcho marnivá. Spatřil jsem kometu, chtěl jsem ji zaspívat, o vodě, o trávě, o lese, o smrti, se kterou smířit nejde se, o lásce, o zradě, o světě a o všech lidech, co kdy žili na téhle planetě. Om Triambakam Yajamahe Sugandhim Pushtivardhanam Urvarukam Yavandhanat Mrityormukshirma Amritam Naham Karta Prabhuhi Karta Maha Prabhuhi Karta Hi Kevalam Om Shanti Shanti Shanti. Nicméně žije dál tak, jako žijeme všichni, protože se vracíme na tento svět v několika návratech. Ilonka nám posílala všem lidem posílala slova lásky. A my budeme na Ilonku s láskou vzpomínat. Hari Om.